Velká válka skončila. Jediné, co chceme, je vrátit se domů. Do nové republiky, která se zrodila v srdci Evropy. Jenže trčíme tady, protože sílící občanská válka blokuje přímou cestu na západ. Jediná cesta ven vede na východ přes území, o které bojuje Rudá a Bílá armáda. Musíme přejet Sibiř v obrněném vlaku a pak bezpečně doplout domů lodí. Je to naše jediná šance, jak tuto dlouhou cestu přežít. Možná to bude náš poslední vlak domů. Během Velké války, které se později začalo říkat První světová válka, měla Československá legie za úkol bojovat jménem Ruska výměnou za podporu nezávislé Československé republiky. Válka si však vyžádala nesmírné ztráty na životech a hospodářský kolaps v Rusku, což zažehlo revoluci, která sesadila cara a přerostla v krvavou občanskou válku. Bolševici založili Rudou armádu, aby upevnili moc a vládu nad sjednoceným Ruskem, zatímco Bílá armáda vznikla proto, aby se Rudým postavila. Československá legie byla nyní ve velmi ošemetné pozici. Ozbrojená jednotka v cizí zemi, bez jasné příslušnosti k Rudým či Bílým. Západní hranice Ruska navíc stále ovládaly mocnosti, které založení Československa bránily. Československá prozatímní vláda proto legionářům nařídila, aby zůstali neutrální a vydali se na východ do Vladivostoku, kde se měli nalodit a plout zpátky do Evropy. Během evakuace přes transsibirskou magistrálu se však legie zapletla do ozbrojených střetů, které měly dopad na běh ruské občanské války. Nyní nás čeká příběh hry Last Train Home, fiktivního díla inspirovaného zápisky geniálního člena Československé legie a opravdového historického pramene. Příběh začíná u ambiciózního kapitána pod vedením majora Gazdíka, který vede poslední jednotku československých legionářů, která jede obrněným vlakem do Vladivostoku. Hlavu hore, kapitán. Treba skontrolovať vlak a môžeme vyraziť. Počul som, ako sa chválite, že budete lepší major ako ja. Nuž, uvidíme, ako vám pôjde velenie. Vezmite si čatu a vyrazte obchodovať s miestnym mlynárom, zatiaľ čo zvyšok legionárov bude strážiť vlak. Rozkazy? Rozumím. Ano, pane.
Dobře, jdu tam. Už jdu. Cítím dym. To nie je dobré. Rychle! Postarám se o to. Mlyny sú zničené. Našťastie to vyzerá, že tu nebol nikto, kto by sa mohol zraniť. Unáhľajte sa a pozbierajte vrecia so zásobami potravín skôr, než tiež zhoria. Ano? Zaujímám pozici. Pripravený. Jasná vec. Ano, rozumím. Samozřejmě. Ano? Hned tam budu. Poslouchám. Rozumím. Pripravený. Áno? Ako rozkážete, pane. Vojna sa skončila, blíži sa zima. Kto so zdravým rozumom by podpálil mlyn? Musíme sa porozprávať s mlynárom. Statok nie je ďaleko. Poďme. Rozkazy? Hledám kryt. Jsem připravena. Rozumím. Postarám se o to. Připraven, pane. Přesně tak, pane. Schovám se. Čekám na rozkazy. Hledám kryt. Myslíte, že je to mlynářův dům? Ano, pane. Ak je tam niekto nažive, je našou povinnosťou pokúsiť sa mu pomôcť. Ano. Niekto tam leží. Zde? Přišli jste zabít i mě? Nie, pani. Sme československí legionári na ceste do Vladivostoku. Chceli sme nakúpiť zásoby vo vašom mlyne, ale keď sme prišli, bol v plameňoch. Kto to urobil? Bolševici. Dožadovali se, abychom jim předali zásoby na zimu jménem Lenina. Můj syn odmítl. Musíme živit rodinu, říkal. A tak ho zabili. A děti taky. Vy vojáci jste všichni stejní. Umíte jenom zabíjet. Jděte pryč a nechte mě umřít v pokoji. Jestli bolševici chtěli jídlo, proč nechali ty pytle schořet spolu s mlýnem? O jedlo vôbec nešlo. Tak to dopadá, keď odmietnete spolupracovať s Červenou armádou. Červení, ktorí zapálili túto farmu, sa nesmú dozvedieť, že sme tu.
ale nesmieme riskovať vlak. Na... Najdite si dobré miesto a preskúmajte kolaje pred nami. Ak je tam nejaký problém, aspoň budeme pripravení. Připraven, pane. Ano, pane. Už jdu. Čekám na rozkazy, tak se podíváme, co tam je. Ano. Zde. Postarám se o to. Rozumím. Pošlite niekoho s ďalekohľadom na tamten okraj. Prieskumníka. Hneď, kapitán. Áno, Čekám. Ano. Vyrážam. Kryjem sa. Zaujímam pozíciu. Áno? Poslouchám. poslouchám, pane. Připravenější už nebudu. Dle rozkazu. Hej! To červení zabili rodinu tej mlynárky a všetko spálili. Zaslúžia si smrť. Oho, voják. Červená armáda sa bude zodpovedať za zločiny proti svojim krajanom. Ale nie nám. Stále sme na ruskom území a čaká nás dlhá cesta domov. Nechceme si robiť nepriateľov. Nemluvě o tom, že diplomatické incidenty by mohly ohrozit naši novou republiku. Dosť rečí. Naspäť do vlaku. Možno cestou nájdeme ďalšie zásoby.